160. Což je špatně. Což je blbý. Takže by tady potřeba mít 120, jo? No to ne, to nevychází, protože vy, jestliže tady začínáte a tady máte tu trubku a tady máte ty 2 cm, tak nahoru to je skutečně těch 160 mm. Protože to je to, o čem jsme se bavili celou dobu, že jo? Já chci jenom 12 cm na střechu, já nechci jít. No jasně, protože máte o 4 cm míň trubku, ne? 12 plus 2 je kolik? 14. 14 cm. A já tomu dám o něco víc, říkal jsem, že tomu dáme nějakých 15-16, že jo? Takže To určitě, to dává smysl, no. 17 cm můžu mít na kabinu, 17 cm nad kabinu, takže když mi tady vyneseme si nějakou lajnu, 12 cm sem, můžeme to klidně mít širší. Vyšší. 17 cm. Takže 17 plus 2. A tady vám 19. Tady vám rozhodně nebude vycházet poloměr. 17 plus 2 je 19. Ne, 18 plus 2. Na 160. 18 plus 2 je 20. Takže tady To nevychází 160. prostě. Jasně, jestliže tady budeme 2 cm, jo. A řekneme, že můžeme jít klidně i do 170, takže tady můžeme mít 150, to znamená, že 150 minus 2 je 130. Což je blbost. Ne, ale 30 to je zítra vše hodit. A až to dáme, tak ty míráš 5 kg odměny. Ze svýho. Dobře. Ze svýho. Prostě. Jak to uděláte, tak vám to vždycky vyjde. Akorát prostě tohle to je nesmyslná matematika. Mladík neví, která bije, bo on neví, která je to geometrie. Jednou jsme měli takovou diskuzi. Ale zítra, v 6 hodin odpoledne, tady budou kobry, bude to nasávat, motor bude mít 700 koní, bude se kouřit od gum.